Takže dobrý den, já se jmenuji Petr Čech a do soutěže To si vypijeme jsem vybral tohle víno. Jedná se o Zweigeltrebe, výběr z hroznou ročník 2018. Vybral jsem ho z toho důvodu, že to bylo poslední víno z té vinice, protože vinice se klučila a v ročníku 2018 byl ideální na výrobu červeného vína. To dokazuje i cukernatost toho vína při sběru, která byla skoro 26. Víno má 14% alkoholu a je to ideální naležení, takže doporučuju, pokud se vám podaří, že to víno získáte nebo vyhrajete, tak ho nechat ležet aspoň 4 roky.